Mišmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Tak moc vás vítám u nového podcastu Mišmaš Art, natáčeného z Vintrnicovy vily. Od mikrofonu vás zdraví Máša Pivovarová. V dnešním podcastu se budeme věnovat cenám v oblasti výtvarného umění udělovaným Českou akademii vizuálních umění, takzvanou ČAVU. Letošní předávání proběhlo 23. října v Umělecko-průmyslovém muzeu v Praze. Zajímat nás bude celkově činnost České akademie vizuálního umění a také podmínky, ve kterých pracují současní kurátoři výstav. Mými hosty jsou umělkyně Erika Bornová. Dobrý den. Ano, dobrý den. Která se věnuje jak suše, tak malbě a kresbě. Můžeme připomenout její nedávnou nesmírně zajímavou a úspěšnou výstavu v Colorado Mansfieldském paláci nazvanou Šílenství je stráž noci. Dnes je tu ale pozvaná nejenom jako umělkyně, ale i jako členka nejužšího vedení České akademie vizuálního umění. A Petr Vaňous. Dobrý den. Historik umění, výtvarný teoretik a především nezávislý kurátor, který letos získal ocenění kurátor roku za svou dlouhodobou práci na nespočetných výstavách současného umění, přičemž je potřeba zdůraznit, že není spojen s žádnou konkrétní jednou institucí. Takže moc zdravím a gratulace k ocenění. ČAVU vznikla v září roku 2020. Od roku 2021 udílí ceny, kterými chce oceňovat výjimečné osobnosti české výtvarné scény a propagovat české výtvarné umění. Mezi hlavní kategorie patří výstava roku, umělecká publikace, kurátor, objev, instituce a součástí předávání cen je rovněž uvedení osobností do síně slávy. Členy poroty tvoří přes 100 osobností z výtvarné scény, umělci, kurátoři, historici umění, galeristé, sběratelé. Myslím si, že založení podobné instituce je velmi chvályhodný počin a poté, co cena Jindřicha Chalupeckého přestala být vlastně cenou a rezignovala na soutěžení, také důležitou institucí. Ale moje otázka zní, neměla by být víc vidět, proniknout do médií, skutečně rozšířit povědomí široké veřejnosti o tom, co se děje na poli výtvarného umění, vyjadřovat se veřejně k aktuálnímu dění na výtvarné scéně, například k dění kolem Národní galerie nebo nyní ohledně volby nové hlavy galerie Rudolfína. Můj dojem je totiž stále takový, že výtvarné umění je u nás uzavřené v dost neproniknutelné bublině a do širší veřejnosti a od širší veřejnosti se distancuje. Co si o tom myslíš, Eriko? No, tak bohužel máš pravdu, protože skutečně výtvarné umění to zajímá pouze úzký okruh lidí a jak jsme se vlastně bavili na začátku, ještě před vysíláním, tak vlastně periodika tištěný se tomu věnují velice málo a jako na internetu člověk občas si přečte, která výstava se udála, ale těch zpráv je bohužel strašlivě málo. Myslíš, že právě tato instituce České akademie vizuální umění by měla hrát tuto tak je, roli? Bohužel je to vlastně jako, nebo bohudík je to jediná vlastně teďkon uskupení, že jo, který vůbec se tím zabývá a myslím si, že to je vlastně strašně dobře, že něco takového vzniklo. Já tam jsem teda rok, jako je to moje první funkce v životě a zřejmě i poslední a nevím, jak teda ještě dlouho budu v tomto výboru, ale každopádně je to záslužná činnost, protože třeba síň slávy, která se věnuje už starším umělcům, tak ty jsou vlastně vždycky strašně dojetí, že vůbec si na ně výtvarná obec vzpomněla. Tak já doufám, že teď ten příští rok, že se toho bude kolem ČAVU odehrávat daleko víc. A jak vnímáš, Petře, úlohu ČAVU, ty, jaká by podle tebe měla být její role? A nevytváříme si onu bublinu, o které jsem mluvila, tak to trošku sami. Je to ochranná bublina v tom smyslu, že panuje strach, že pokud se výtvarné umění víc otevře veřejnosti, příliš se spopularizuje, zvulgární, ztratí na kvalitě a intenzitě, anebo se jedná o trošku arrogantní bublinu ve smyslu, my si tady děláme něco, čemu vy obyčejní smrtelníci nemůžete rozumět. Tak já si myslím, že oba názory na ČAVU můžou být a určitě existují. Já patřím mezi zakládající členy ČAVU, nemám ale v ČAVU žádnou funkci, jsem pouze řadový člen, ale kromě toho, že ČAVU udílí ceny každoročně v kategoriích, které se jmenovala, tak v tom
těch premisách vlastně toho, co by měla mít v nějaké činnosti, také i třeba podpora umělců z hlediska nějaké legislativy, z hlediska nějakého postavení vlastně v rámci uměleckého provozu nebo v rámci vlastně nějakých pracovně právních vztahů. A myslím si, že i tímhle směrem by se ČAVU měla časem jako zorientovat a začít aktivně působit. Čili není to pouze o tom, samozřejmě je důležitý, aby ČAVU nějakým způsobem komunikovala současnou uměleckou scénu vůči veřejnosti. To je samozřejmě velmi podstatné, protože všechny ostatní druhy umění jsou na tom lépe než vizuální kultura, vizuální umění, bohužel. Ale díky tomu, že, jak to tady říkala Erika, že je vlastně málo kritických platform a málo informačních platform v denní tisku a vůbec vlastně ve všech jako médiích, tak si myslím, že tohle je jako určitě důležitý úkol pro ČAVU. Ale ČAVU by měla mít ještě daleko víc úkolů, který by měl jít i dovnitř vlastně do umělecké obce. A teda ještě do toho, Petr, jakhle skočil. My jsme vlastně byli během tohoto roku vlastně s kolegou Jirkou Matějů a vlastně s Pavlem Markusem, který je místo předseda ČAVU, za ministrem Baxou, kterým jsme teda jako Jiří sepsal takový elaborát bodů, který by teda mohlo ministerstvo kultury řešit. Tak pan ministr přislíbil, že se jeho náměstci na to podívají a že se nad tím zamyslí. Tak máme tady samozřejmě naději. Takže kroky byly zahájeny. Kroky byly zahájeny, tak to je dobrá zpráva. Pak ještě vlastně v době covidu, že jo, protože ČAVU vznikalo vlastně v covidové době nebo lehce před covidový, tak se projevily aktivity směrem k tomu, že by se měly otevřít, vlastně protože byly uzavřený galerie, byl uzavřený umělecký provoz, tak jenom připomenu, že v té době vlastně aktivně ČAVU se zasadilo o to, že byly otevřeny aspoň soukromé galerie. A pak teda ještě teda musím říct, co pro mě je teda velmi plus, a to si myslím, že pro hodně jako výtvarných umělců, to myslím, že není ani tak jako pro kurátory a konzistoriky, že vlastně v ČAVU máme právníka Františka Vyskočila, který vlastně se zabývá autorským právem, takže vlastně kdokoliv potřebuje poradit po právnické stránce, tak je mu k dispozici vlastně František Vyskočil. Kapacita v oboru. Zajímavá funkce. Teď je otázka, jestli o tom zase ví ti, kdo by třeba tuto pomoc chtěli využít. Ti, kdo chodí na schůzi jednou za rok, tak o tom ví. Jinak samozřejmě členská základna se rozšiřuje, rozšiřuje se i generačně, takže vlastně i umělci nebo kurátoři nebo galeristé, kteří nejsou v ČAVU, tak to můžou mít svý zástupce, kteří je mohou informovat. A je teda ještě, k čemu už určitě dochází. Ale jak teda Petr říká, ještě ta členská základna se rozšiřuje, ale má velmi přísné teda jako kritéria, že skutečně musí dva členové navrhnout dotyčného umělce a pak se hlasuje, jestli skutečně bude přijat nebo ne. Protože by bylo fajn, kdyby se to zachovalo vlastně určitý renomé u každého umělce. No a ty, Petře, jsi tedy kurátorem tzv. Na volné noze. Nejsi zaměstnaný v žádné instituci, takže připravuješ výstavy pro různé prostory, různým současným umělcům. A schoče by možná, kteří do toho tedy tolik nevidí, zajímalo, jak náročná je tato práce z hlediska času a finančního ohodnocení? Tak být nezávislý kurátor je samozřejmě jako náročná pozice, protože jednak člověk stále honí nějaký termíny, stále mu najíždí práce. Zároveň si tu práci musí taky sám vytvářet, sám jako je pánem sám sobě. A má to jednu velkou výhodu proti všem nevýhodám, které jsou finanční, časový a tak dále, protože mám to, že je hodně času, musí vás to hrozně bavit, aby to člověk byl schopen vlastně vykonávat. A jednu velkou výhodu to má, že člověk je absolutně svobodný, nemá nad sebou vlastně nikoho, kdo by ho úkoloval. Tu práci si může sám vlastně do určitý míry vybírat a může se vlastně i nějakým způsobem strukturovat ty projekty, takže může kombinovat vlastně nějaký zásadnější, větší projekty třeba s těma menšíma,
a vlastně i s akcema, který vlastně finančně nemá žádnou cenu, ale má nějakou jinou cenu. Pro mě i pro autora nebo pro instituci, pro kterou to děláte. No ale jelikož mám trošku taky zkušenost s tím, co to obnáší, tak nevím, jestli mi dáš zapravdu, že já teda mám často pocit, že mezi některými galeristy a některými institucemi je tato práce vnímaná jako takový volnočasový koníček. A vždyť to přeci ty lidi baví, tak proč by to nedělali zadarmo? To se projevilo třeba v době covidu, kdy opravdu dokonce i umělci mohli žádat o nějaké kompenzace, ale jako kurátor, jako nezávislý kurátor jsem vyplnil x formulářů, odeslal na příslušný úřad. Úřad mi do určité lhůty odpověděl, že nemám nárok absolutně na nic. Přitom jsem svoji práci opravdu jako vykonávat nemohl, že všechny galerie byly zavřený. Mohl jsem maximálně psát nějaký texty vlastně do šuplíku. Čili myslím si, že to povolání kurátor by mělo být přesně definovaný, mělo by mít nějaký závaznější půdorys, mělo by mít určitě nějakou licenci, aby nemohl být každý kurátor, kdo chce. Protože si myslím, že to vyžaduje určitou erudici a vyžaduje to určitou odbornou průpravu. A myslím si, že tohle, zase se znovu vrátím k Čavu, myslím si, že i tohle by mohl být vlastně jeden z bodů, který by se mohl ve své činnosti, které by se mohla věnovat ve své činnosti akademie. Jo, já jsem pro všema deseti, ale ještě jak říkáš právě, jako, že vlastně jako kurátor máš tu zkušenost taky, že vlastně všichni to tak jako považujou, že tě to je přece, to tě baví, proč by se z toho měla dostat peníze, tak třeba Radek Volnout byl úplně dojatej po tom předávání, tak říkal, že tohle je vlastně jako jediný jeho docenění a ocenění jeho práce, protože jako ty peníze jsou fakt mizivý. A vlastně pak jsou tady umělci, kteří jsou taky zoufalí z toho, že mají výstavu, investují do toho vlastní peníze, čas, a strašně by chtěli, aby byla vlastně financovaná ta jejich činnost, aby dostávali nějaké ohodnocení za tu výstavu. Že? Což si myslím, že tady u nás teda jako v Čechách nebude. Že to skutečně nikdo tady tohleto jako neprolomí. Tak jsou galerie, které je samozřejmě mizové množství, ale které s touhletou finanční částkou nějakou počítají. A na realizaci jako té výstavy, ale nikdo není jako zaplacený za to, že tu výstavu vlastně dělá, nebo za návštěvnost. Není to honorář. Není to honorář, ne. Je to tak, provozní částka. Asi se shodneme na tom, že přesně to je možná to, na čem by ještě tady Čavu mohla pracovat, že samozřejmě ta ocenění jsou velmi důležitá a jak to několikrát zaznělo, pro mnoho z těch lidí je to opravdu nějaký důkaz ohodnocení jejich dlouhé práce, která právě nemá tedy finanční ohodnocení, ale bylo by... Je to zpětná vazba. Je to vlastně nějakým způsobem nějaký echo zpátky, prostě, že ta práce... Že si to všimla vlastně odborná veřejnost, že vlastně kolegové, kolegyně, že to je hrozně důležitý, protože to není cena, jako že by se hlasovalo nějaká veřejnost, ale opravdu jenom vlastně odbornice, to si člověk fakt musí jako vážit, jo. Já se toho taky vážím, teda bych se tady jako s tím přihlásil, jakože z toho mám taky radost. No jenom, jak jsem na začátku říkala, je vlastně trochu škoda, že to neprunikne dál, třeba i do té širší veřejnosti, protože moje osobní zkušenost, kdy se snažím pracovat i s širší veřejností, vystupovat z té bubliny, tak je, že je to zajímá, že není to tak, že by je nezajímalo, co se děje v tom výtvarném umění, ale že my se trošku jako uzavíráme a vlastně i ty ceny Čavu jsou toho dokladem, protože to nikde není vlastně nějak víc tedy medializováno. To máš velkou pravdu. To je velká škoda, protože opravdu třeba ten letošní ročník jako byl mediálně zviditelněný vlastně minimálně způsobem. No a loňský, ten byl ještě méně, jsem než letošní. No ale to je bohužel, to má na starosti vlastně pan Krupička, že jo, který pracuje v médiích a tvrdí, že o to vlastně je tak minimální zájem, že se mu to podařilo někam dostat, ale
vlastně já osobně ani nevím kam teda. Že to je vlastně ještě taky smutný doklad, že ani ta média úplně, to nemají úplně zájem. To nestojí. No a Riko, mě by i zajímalo, jak ty vnímáš roli kurátora, protože mi přijde fajn, že zároveň jsi tedy jako zástupce tedy ČAVu, ale funkcí, i funkcí, jsem poprvé někde s funkcí. Máš mandát. Mám mandát, no. Ano, ale jsi tu i jako umělkyně. Ano, tak já se použiju hlavně za umělkyně. Ne, jako... Ale takže i by byl zajímavý určitě ten pohled, jak ty vnímáš roli kurátora pro sebe, když připravuješ výstavu a možná i to, co by měl tedy dobrý kurátor podle tebe splňovat. Vidět ten pohled teda jako z té druhé strany, tu umělce. Tak pro mě ten kurátor vlastně je strašně důležitý, protože já jako vlastně nejsem už úplně objektivní, když připravuji nějakou výstavu, kterou většinou připravuji třeba několik let. A tím, že člověk nemá úplně od toho odstup, tak je vlastně hrozně fajn, že přijde někdo zvenku, kdo to vidí třeba jako poprvé a udělá určitou selekci těch věcí a pak za mě vyřizuje věci, které mě nebaví, že jo, kontakt s galerií nebo s galeristou a já vlastně pak přicházím téměř k hotové práci, akorát se zúčastňuji samozřejmě instalace, do které teda trošku chci mluvit a mluvím, ale jako kurátor je strašně důležitá funkce z mého pohledu. A je mi líto teda, že vlastně vždycky se setkávám s tím, že kurátor nadává, že není dostatečně finančně doceněn, a ať to je prostě instituce anebo soukromá galerie. No. Samozřejmě to je ideální, si myslím, potom ta kombinace spolupráce kurátora a umělce. No a Petře, ty skutečně jdeš na 150%, myslím, že to tak dá říct. Připravuješ nespočet výstav ročně a tak teď trošku otázka na tělo. Je možné při takovém množství do každého projektu dát to, co bys chtěl, udržet tu kvalitu? Já se o to samozřejmě snažím. Je to i tak, že se mi tam ty autoři někteří opakují. To znamená, ta práce je ulehčená v tom, že já sleduju jejich tvorbu dlouhou dobu, takže mám vlastně přístup k nějaký nový jejich umělecký produkci, k novým myšlení, jsem s ním v kontaktu, takže to mi samozřejmě umožňuje urychlit vstup. Nezačínáš od nuly. Přesně tak, do nějakého výstavního formátu. A pak se samozřejmě čas od času rád dopřeju nějakou větší výstavu, hlubší, nějakou jako výstavu s rozvahou, s nějakým třeba půlroční přípravou, kde se vlastně zhodnocují ty menší projekty. Protože i ta drobná práce, tak jak o tom psal vlastně Tomáš Garrigue Masaryk, je vlastně důležitá, protože si člověk osvojuje celý to prostředí, komunikaci, naciťuje se vlastně určitý typy díla a pak to může zhodnotit vlastně nějakou tematickou výstavu. Ale právě tam se snažím si ty témata nevystřílet, takže s tím zase šetřím naopak. A je něco, do čeho bys nešel? Umělec, projekt nebo instituce, kterou bys odmítl, jestli máš nějakou hranici, kterou bys nepřekročil? No samozřejmě. To je podle mě jako naprostá nutnost, protože nechci sklouznout do kurátorství, který já osobně nazývám šmelc kurátorství, to znamená vlastně být nájemný kurátor, který bere vlastně všechno. Myslím si, že je důležitý nebo velmi podstatný pro kurátorskou práci mít svůj názor a ten si udržet za každou cenu. Prozradíš nějaký příklad, do čeho bys třeba nešel? To je ale velmi citlivý téma, který... Ne. Asi nemám úplně potřebu tady uvádět nějaké konkrétní adresy a konkrétní jména, ale určitě bych nešel do nějakých vyloženě komerčních projektů nebo do něčeho, co by mi vyloženě nesedělo kvalitativně. Tak myslím si, že i když se podíváte na moje projekty jakoby zpětně, kterých je poměrně hodně, tak tam možná najdete nějakou jako... Takhle myslím si, že tam nenajdete vlastně nějaký vyložený výstavní kompromis. Aha. A o to se snažím, je to samozřejmě těžký, není to jednoduchý. Žilo by se mi líp, kdybych
kdybych reagoval na všechny nabídky, ale nedělám to. Žil by se asi líp, kdyby bylo větší to finanční ohodnocení a člověk by vůbec nemusel před tím dilematem stát. Přesně tak, přesně tak. No. A myslím si, že i pro český umění by to byla, by to byl přínos, protože mít tady prostě řadu kurátorů, kteří jsou dobře zaplacení a mají čas na svoji práci, samozřejmě zkvalitňuje ten umělecký provoz, to je vlastně automatická vazba. A Eriko, ty máš nějaké tabu? Může to být například sběratel, kterému bys dílo nikdy neprodala? Nebo prodáváš dílo komukoliv a neřešíš to, jestli máš takovýhle nějaký hranice? Tak jako zatím teda, komu jsem prodala, tak to většinou byly normální slušní lidé nebo slušní sběratelé, nevím, to by musel jasně vrah nebo jako nějaký pedofil, který by se jako ukájel, že jo, někde, tak tomu bych určitě své dílo neprodala, ale ono teda, jak jsou ty různý přeprodeje, tak stejně netušíš vlastně, kde pak ty díla skončí. Se živí pak vlastním životem. Přesně tak. Dalo by si říci, Petře, že jsi takovým obhájcem malby i v současném umění. Působil jsi taky v letech 2011 až 18 na Pražské akademii výtvarného umění jako odborný asistent v ateliéru kresby, jo, Petr Boka. Zastihl jsi ještě na akademii výrazné umělecké autority, jako byly Jiří Sobko nebo Zdeněk Beran. Co říkáš na současnou situaci na akademii, co se týká malby a kresby? Pro mě je ten posun takový trošku bolestný, protože já jsem ještě generace, která respektuje to, že ten obor vyučuje nějaká autorita, která za sebou má prostě nějakou praxi a nějaký dílo, který je uchopitelný jak odbornou, tak laickou veřejností. A myslím si, že to, co se teď děje vlastně na AVU v malířských ateliérech, tak ne, že by to bylo špatně, generační obměna byla samozřejmě nutná a je nutná v každém prostředí, ale co mi vadí, je určitá sobepodobnost těch ateliérů, že ty ateliéry, tak jak byly nastaveny předtím, měly vždycky nějakou, byly něčím výrazný a docházelo tam k nějaký názorový relaci. Byla tam větší rozmanitost. Přesně tak, byla tam větší rozmanitost. Když jsem mluvila o Sobkově, tak samozřejmě Sobkov ateliér byl úplně jiný než ateliér prostě Zdeňka Berana nebo než ateliér prostě Vladimíra Skrpla. Ale dneska, když člověk prochází klauzury nebo diplomky, tak dochází vlastně k takovému jako promísení a člověk vlastně neví, prostě se tam tohleto smazává. Takže hrozí taková určitá unifikace umění. Bohužel já to tak cítím, ale možná je to jenom můj nějaký generační pocit a možná, že tohleta změna jako nastává celo globálně. Jo. Ale myslím si, že to je škoda, protože u nás těch akademií nebo vysokých výtvarných škol zase není tolik, aby jsme si mohli dovolit nemít tuhletu, která tady fungovala a změnit jí vlastně v nějakou jako sice jakoby diskurzivně otevřenou platformu, ale která nemá vlastně nějaký jako jednoznačný profil. Děkuju. A Riko, bychom tady taky trošku zmínili tvoji tvorbu, protože jsi správně poznamenala, že především jsi umělkyně. Ty jsi nevystudovala na akademii sochařství, ačkoliv se mu věnuješ především a pro tvorbu svých soch používáš netradiční materiál, polystyren, o kterém jsi již v různých rozhovorech mluvila a zmiňovala jsi, že ti umožňuje vytvářet díky té lehkosti i rozměrnější sochy a že je možné s ním lehce manipulovat, ale mě by zajímala otázka té barvy, protože často necháváš sochy v té původní, tedy bílé barvy polystyrenu a mě by zajímalo, co pro tebe znamená ta bílá barva, jestli to má i nějakou pro tebe symboliku, nebo jak vnímáš tu bílou barvu? Tak já teda už se přiznám, že vlastně 2 roky neřežu, tý doby, co mi prasklo to oko, tak jsem se musela vzdát teda řezných nástrojů, takže teď už jenom vlastně kreslím a maluju. Ale vlastně mi se hrozně líbila ta bělost vlastně toho polystyrenu, který byl jako syrovej a nechala jsem ho vlastně jenom jako dejchat. Ale bohužel časem samozřejmě ten materiál, který vytěkává, takže i všechny ty starší věci jsem musela nechat bohužel zatřít epoxidem. Takže už zdaleka nejsou tak jako bělostní, jako byly při původním řezání. Ten polystyren, jak říkáš, prostě
to byl materiál, který mě vyhovoval nejvíc, protože to nebylo jako hlídne, že se předává, ale naopak se ubíral. A bylo to takový jako riskantní, byl takový určitý adrenalin, že člověk nesměl uříznout větší kus, protože už ten kus vlastně se nedal vrátit zpátky a byl nenahraditelný. A právě Krištof Kenter, jak se tady měl předtím, jak mi říkal královna polystyrenu. Tomáš Pospíšil mi říkal, že ten mramor chudý. Zase, což je teda jako pravda, ale bylo to vlastně úžasný, že jsem vyřezávala vlastně, tady se nevyráběly jiný bloky než dvoumetrový. Takže já mám ateliér v 6. patře, tak tam ani nešlo dělat jako s těžším materiálem a výhoda byla, že jsem si vlastně vždycky jako brouk dotáhla ten dvoumetrový gigantický blok až do toho 6. patra po těch schodech. A pak jsem vlastně sama mohla s tou dvoumetrovou postavou lidskou anebo zvířecí sama vlastně manipulovat a sníst si zase jako dolů. Nemusela jsem tím nikoho vlastně otravovat. To bylo pro mě taky dost důležitý. A stýská se ti pořezání? Stýská. Ale já jsem měla pak tak jako rozřezaný všude stehna, ruce. Vlastně, no tak člověk se neživí tělem, jo? To je, což je výhoda, ale prostě nicméně těch řezných ran už pak bylo tolik, že jsem si říkala, že to nejde takhle. No. Dobře, jenom uvedujte posluchače do kontextu, že Erika měla poranění oka a právě na té výstavě zmíněné v Clarido-Mansfeldském paláci měla sérii teda úžasných autoportrétů, které tvořila v době, kdy teda téměř přišla o zrak. Petře, ty jsi spolupracovala s bezpočtem umělců Jiřím Petrbokem, Ivanem Pinkavou, Josefem Bolfem, Lubomírem Typiltem, Petrem Niklem, teď naposledy s Jakubem Janovským. Nemá vůbec cenu je vyjmenovávat, protože by se z podcastu stal celovečerní film. Spolupracoval jsem i s autorkama, protože mě je hodně vyčítáno, že spolupracuju s autorama, ale já jsem udělal bezpočet výstav opravdu jako s autorkama, s umělkyním. Myslím si, že jsou v něčem jako opravdu jako natolik specifický a výrazný, třeba v malbě, že je to prostě jako velmi, velmi skvělá spolupráce. Tak budeme genderově vyvážení. Dobře. A mě by zajímalo, jestli ale máš nějaký sen, jakému umělci by si rád připravil výstavu, jestli ještě někdo takový je, nebo třeba i teda téma, které by tě zajímalo zpracovat. Já se teď věnuju zpracování ateliéru Jiřího Sobka, ateliéru, který zaniknul vlastně na AVU, a potažmo tím se vracím k osobnosti Jiřího Sobka, který nedávno v minulém roce oslavil 80. Myslím si, že to je stále autor, který je nedoceněný ne v rámci českého umění, ale v rámci, dejme tomu, evropského nebo globálního. A myslím si, že to je autor, který by se zasloužil nějaký širší kontext s přinejmenším evropskou malbou 70. 80. let. Tak to je taková jako takový můj sen, že bych se tomu třeba mohl někdy v budoucnu věnovat. Že třeba velká výstava. Třeba velká výstava Jiřího Sobka někde v zahraničí, opravdu v kontextu třeba německý nebo britský malby, nebo francouzský. A pak, pak mě samozřejmě zajímají malíři globální scény. Prostě, malířky. Ale přijde mi, že to, že opravdu ten návrat zájmu o malbu a malířský médium, o obraz po roce 2000, má určitý svůj význam, který zase mě teoreticky zajímá. Takže tady asi budu působit i nadále. Budeme se těšit a byl by to teda velmi krásný počin, kdyby se taková výstava povedla. Eriko, a co tvoje sny? Máš nějaké? Neskoušet například nějaký nový materiál nebo vystavovat v nějakém prostoru nebo máš snad nějakého vysněného kurátora? Tak já jsem teda toužila po Clarido-Mansfeld vlastně mnoho let, protože mi se strašně líbila vlastně taková ta zapšklost toho paláce a jenom teda doufám, že po rekonstrukci nebudu nějak nemile překvapená. Tak mi se vlastně jako splnil ten sen jako výstavy všude možně, samozřejmě tady v Praze jako byly a budou, ale že bych měla nějaký vysněný prostor, to nemůžu říct. Vysněný kurátor, tak tady samozřejmě Petr, že? Ale prostě tím, že dlouho nemaluju, tak že spíš jako kresem, když se věnuju teda hlavně té kresbě
Ale mně se v podstatě jako všechny sny tak pomalu plní. Materiály jsem zkoušela samozřejmě prostě různý silikony, umělý hmoty, ale jak jsem ta starší generace a nenosím furt ty masky, tak jsem pořád lehce přiotrávená, vždycky zkouším nějakou jako novou chemii. Ale zkouším dál a dál a baví mě to a vlastně to, co říkal Petr, že to dělá jako protože ho to hlavně baví, tak já musím říct, že já jsem nejšťastnější, když jsem sama se sebou v ateliéru. A vlastně jsem strašně ráda, protože jak vždycky každý říká, že já od těch 4 let, tak já dělám od 5. Se tomu věnuju. A jsem vlastně strašně ráda, že pořád mě to baví, že pořád mám co vlastně jako sdělovat. A nejvíc to baví mě. A když to pak baví ještě někoho dalšího, tak je to hrozně fajn. Tak to je krásné. Určitě baví. Děkuji. No a na závěr, Petře, prozradíš nám, vlastně to jsi prozradil, na čem teď pracuješ, ale můžeš nás pozvat třeba i na nějakou výstavu? Tak nejbližší výstava by měla být v prosinci, někdy polovině prosince by měla být vernisáž výstavy 3 autorek v galerii Smetana Q. Měla by to být Kateřina Ondrušková, Barbora Valášková a Markéta Bábková. A ta výstava by se měla jmenovat Předobraz zítřka. A na začátku příštího roku budu mít hodně projektů. Rád bych vás pozval do domu umění v Českých Budějovicích na výstavu Ondřeje Přibyla, který měl nedávno výstavu v Špalově galerii. Myslím si, že to je velmi výrazný konceptuální fotograf, který má přesahy do fenomenologie a do přemýšlení o věcech a o vnímání. Myslím si, že to je velmi důležitý autor. A těch projektů potom bude následovat celá hromada, takže... Tak děkujeme, se budeme moc těšit. Děkujeme za pozvání. A Eriko, co tvoje plány? Čemu se teď věnuješ? Nebo chystá se nějaká výstava? A nebo bys třeba jenom pozvala na nějakou zajímavou výstavu, která tě teď zaujala? Tak já bych vás ráda pozvala na společnou výstavu do Liberce, do galerie, která začíná. Je to úplně první výstava, je to teda skupinová výstava a já se teda teď nemůžu vůbec vybavit název té galerie a ani té výstavy, ale zvu vás teda do Liberce na 1. prosince. No a pak, jako mám domluvený výstavy tady v Praze i mimo Prahu na ty další roky, ale musím nejdřív něco udělat. Já mám vždycky ráda, když mám několik cyklů, který můžu prezentovat, jako nemusím prezentovat vždycky hned, co člověk jako udělá. Takže do budoucna vás určitě pozvu konkrétně. Dobře, děkujeme a Liberec nějak to dohledáme. No, starší umělkyně. Tak mými dnešními hosty v podcastu nazvaném Gratulujeme a co dál byly umělkyně a členka nejužšího vedení České akademie vizuálního umění Erika Bornová. Bylo mi ctí, že jsi přišla, Eriko. Já děkuji za pozvání. A Petr Vaňous, letošní laureát ceny Kurátor roku. Díky, Petře, za tvůj čas. Já taky děkuji za pozvání. A od mikrofonu z Vintrnicovy vily se loučí Máša Pivovarová.